Střední škola knižní kultury připravuje odborníky pro svět knižní kultury a obchodu. Primárně samozřejmě pro knihkupectví a nakladatelství, ale řada našich absolventů působí také v redakcích, v knihovnách, v antikvariátech nebo v archívech. Přibližně polovina absolventů také pokračuje ve studiu na vysokých školách. Jsme škola výrazně humanitní orientace. Vedle nepostradatelných odborných předmětů, jako je knihkupectví nebo nakladatelství, u nás najdete zejména společensko-vědní předměty, jako je česká literatura, světová literatura, dějepis, dějiny umění nebo dějiny filozofie. Vyučujeme i matematiku, základy přírodních věd nebo zeměpis, ale ve srovnání s gymnázií nebo přírodovědně laděnými školami daleko méně intenzivně. Ve vyšších ročnících potom studenti volí různé semináře, jako je třeba seminář z právní nauky, z informatiky, z managementu a marketingu, literární seminář a tak dále. Jsme škola rodinného typu. Máme 4 třídy a v současné době kolem 110 studentů. Sídlíme v Praze 6 na adrese Jose Martího 31. Je to budova Univerzity Karlovy a kromě nás tady najdete zejména Fakultu tělesné výchovy a sportu. Máme 4 kmenové učebny, máme plně vybavenou jazykovou učebnu i počítačovou učebnu. Naši studenti chodí na obědy do vysokoškolské menzy, je tady také bufet nebo bistro a od fakulty si pronajímáme také tělocvičny. Dopravní dostupnost k nám je výborná, z centra se k nám dostanete za 15, maximálně 20 minut. Ve škole pracuje několik kroužků. V minulém školním roce to byl například divadelní kroužek, kroužek deskových her, kroužek tvůrčího psaní a také klub mladého diváka a klub přátel vážné hudby. Výuku pravidelně doplňujeme exkurzemi, chodíme na výstavy, do muzeí, do divadel, do kin. Každoročně se taky jako pořadatelé nebo spolupořadatelé podílíme na mezinárodním knižním veletrhu Svět knihy. Literatura se na naší škole učí odděleně. Studenti tedy mají 2 samostatné předměty, a to českou literaturu a světovou literaturu. Díky tomu lze literaturu probírat podrobněji a zaměřovat se nejen na literární historii, ale i na práci s textem. V prvním ročníku je pouze 1 hodina české literatury, ve které se probírá literární teorie, zatímco ve 2hodinové světové literatuře se probírá starověké písemnictví. Ve 2. ročníku už jsou oba předměty 2hodinové a plynulé na sebe navazují, neboť na starověkou literaturu naváže světový středověk a počátky české literatury. V obou předmětech se pak končí obdobím preromantismu. Obdobně je tomu ve 3. ročníku, kdy se probírá látka romantismu až k autorům první poloviny 20. století. Ve 4. ročníku je česká literatura posílena o 1 hodinu navíc. V hodinách se probírají autoři druhé poloviny 20. století, ale i autoři současní. Zároveň si studenti ve 4. ročníku můžou vybrat i volitelný literární seminář. A na naší škole se ve 2. a 3. ročníku skládají souborné zkoušky. Ty mají za úkol připravit studenty na maturitu a zároveň nutí studenta upevnit si probrané učivo. Součástí literárních hodin je i povinná četba vybraných děl. Zpravidla si student vybírá z více zadaných titulů 1 knihu a postupem času si tak vytváří seznam přečtených knih k maturitě. V hodinách pracujeme s učebnicí Literatura pro střední školy. Studenti si pak ještě sami dokupují pracovní sešit. Hodinu českého jazyka mají studenti 3x týdně. Z toho 1 hodinu mají pouze věnovanou pravopisu. V hodinách je kladen důraz na praktická cvičení, jako je psaní textů, procvičování v mluveném projevu nebo provádění korektur. Ve 3. ročníku si studenti vyzkouší vést školní časopis, do kterého i sami přispívají. Studenti naší školy se také účastní různých jazykových a slohových soutěží, například olympiády v českém jazyce.
hodinách používáme učebnici český jazyk pro střední školy. Angličtina je předmět, z kterého absolutní většina žáků střední školy knižní kultury maturuje. Na základě výsledku rozřazovacího testu jsou žáci rozděleni do polovin, aby v těch půlkách byli na přibližně stejné úrovni. V prvním ročníku má angličtina časovou dotaci 4 hodiny týdně a v ročnících následujících potom už 3 hodiny. Pracujeme s učebnicí Maturita Solutions, která systematickým způsobem žáky připravuje k maturitě. U žáků tedy v těch hodinách rozvíjíme jejich slovní zásobu, konsolidujeme a dále rozvíjíme gramatiku, pozornost je věnována i rozvoji čtecích kompetencí, poslechu, psaní a v neposlední řadě mluvení a konverzaci. Kromě toho pracujeme i s novinovými články z internetu, s podcasty. Žáci dělají prezentace na témata, která si sami zvolí. Dále probíráme i maturitní témata. Na hodinách žáci pracují ve skupinách, ve dvojicích, ale i individuálně. Ve třetím a čtvrtém ročníku potom mají žáci možnost si zvolit seminář anglického jazyka, kde učebnice se jmenuje Maturita Excellence. Se systematickým způsobem u žáků rozvíjíme slovní zásobu, pozornost je věnována poslechům a čtení. A vlastně probírají se tam i cvičení, která se vyskytují v tom didaktickém testu v maturitě. Ve třetím ročníku žáky čeká souborná zkouška z cizího jazyka, nejčastěji tedy to bývá angličtina, a je to vlastně taková maturita na nečisto. Jako druhé cizí jazyky jsou na střední škole knižní kultury vyučovány němčina a francouzština. Protože jde o další cizí jazyky, je jejich časová dotace nižší. Týdně jde o 2 hodiny. Začíná se na úrovni začátečník a směřuje se k úrovni A2. Systematickým způsobem se pracuje s učebnicí, na francouzštinu je to učebnice Oniva, a také s pracovním sešitem. Na němčinu taky se pracuje s učebnicí a s pracovním sešitem. U žáků se tedy rozvíjí kompetence čtení, psaní, mluvení a poslech. Systematicky se žáci také učí gramatiku a slovní zásobu. Pozornost je samozřejmě věnovaná i výslovnosti. Žáci se učí pracovat i se slovníkem a někdy se i pracuje s internetem. Písemná a elektronická komunikace je předmětem, který je vyučován v prvním a druhém ročníku. V prvním ročníku má časovou dotaci 3 hodiny a ve druhém ročníku 2 hodiny týdně. Cílem předmětu je, aby se žáci naučili psát 10-prstovou hmatovou metodou naslepo, čím se zvyšuje jejich produktivita práce na počítači a kvalita zacházení s klávesnicí. V dnešní době jsou počítače v nakladatelství, v redakcích, v knihovnách, v knihkupectvích, v archivech, ale i ve firmách, takže umět psát všemi 10 prsty se do budoucna bude jistě hodit. Ve druhém ročníku se potom pracuje s učebnicí a žáci se také učí pravidla stylizace dopisu a e-mailu, psaní adres, učí se psát písemnosti jako objednávka, poptávka, faktura, reklamace, ale i životopis nebo motivační dopis. Takže je to velmi praktické a užitečné. Jmenuji se Veronika Treignerová a na střední škole knižní kultury učím dějepis, dějiny umění a společenské vědy. Nyní bych vám ráda k těmto předmětům řekla pár podrobností. Výuka dějepisu probíhá 2 hodiny týdně po celé 4 roky. Ve čtvrtém ročníku je navíc ještě volitelný historický seminář. V prvním ročníku se budeme věnovat období pravěku,
starověku a raného středověku. Ve druhém ročníku období vrcholného a pozdního středověku a novověku. Ve třetím ročníku se budeme věnovat období novověku, zhruba v 19. století, a počátku moderních dějin, konče první světovou válkou. Ve čtvrtém ročníku se potom věnujeme moderním dějinám 20. a 21. století. Součástí výuky jsou i různé exkurze, návštěvy muzeí a památek, či například akce Příběhy bezpráví. Na výuku dějepisu škola zapůjčuje zdarma učebnice. Předmět dějiny umění. Věnujeme se mu 1 hodinu týdně, celé 4 roky, ve druhém ročníku jsou potom 2 hodiny týdně. Součástí výuky předmětu jsou rovněž exkurze po pražských památkách a galeriích. Tematické plány tohoto předmětu jsou v souladu s výukou dějepisu a dějin literatury. Na výuku dějin umění škola rovněž zdarma zapůjčuje učebnice. Společenským vědám jsou v prvním ročníku věnovány 2 hodiny týdně a zaměřujeme se na psychologii. Ve druhém ročníku jsou to již 3 hodiny týdně. Věnujeme se těmto společenským vědám, úvodu do politologie. Její součástí je i výchova k občanství v demokratickém státě. Dále se věnujeme úvodu do světa médií a mediální výchově. Jejím cílem je, aby se mladí lidé naučili samostatně vyhledávat potřebné informace a aby uměli mediální sdělení analyzovat a kriticky posuzovat. Jedná se totiž o klíčovou kompetenci důležitou pro život v 21. století. Dalším předmětem je úvod do práva. Cílem je, aby mladí lidé znali nejenom svá práva, ale také své povinnosti a orientovali se také v problematice právního státu a základních lidských práv. Finanční gramotnost je další klíčovou kompetencí. Orientace ve světě financí, půjček a dalších nástrojích je v současné době velmi důležitá. Úvod do religionistiky. Cílem je získat základní přehled o různých druzích náboženství vyskytujících se v současné době na Zemi, včetně těch nejrozšířenějších. Ve třetím ročníku se věnujeme společenským vědám rovněž 3 hodiny týdně. Zabýváme se úvodem do etnologie, což je věda o způsobu života a kultuře různých národů a národností, a zaměřujeme se obzvlášť na české země. A v úvodu do sociologie se seznamujeme se základními informacemi o společnosti, o sociálním životě jednotlivců i skupin. Ve čtvrtém ročníku je potom společenským vědám věnována 1 hodina týdně a zabýváme se úvodem do etiky a mezinárodními organizacemi a zapojením České republiky do jejich struktur. Kromě výuky zmíněných předmětů jsem také třídní učitelka a působím rovněž ve funkci metodika prevence rizikového chování. Podílím se také na organizování různých akcí a projektových dnů, jako jsou třeba Příběhy bezpráví, Den knihy či Školní akademie. Dobrý den, jmenuji se Jana Hegrová a na střední škole knižní kultury učím anglický jazyk, seminář z anglického jazyka, dějiny filozofie, úvod do praxe a ve čtvrtém ročníku také společenské vědy. Dějiny filozofie jsou předmět, který se učí jednu hodinu týdně ve všech ročnících. Začínáme od úvodu do filozofie a potom se pokračuje antickou filozofií přes středověk až po postmoderní filozofii. Klade se důraz na mezioborové přesahy, snažíme se najít nejen historické, literární a společenskovědní souvislosti, ale také souvislosti s reálným světem. Nejde tak pouze o suchou teorii, ale snažíme se probudit ve studentech zvědavost a kritické myšlení, že to, aby byli schopni správně argumentovat, obhájit svůj názor, ale taky respektovat názory druhých. V hodinách se pracuje také s filozofickými texty, pracovními listy, podcasty či různými videi. V druhém hodnocení jsou testy, referáty, eseje, ústní zkoušení, ale taky aktivita v hodině. Pro výuku je potřeba mít sešit, já doporučuji velký a linkovaný, a nově taky budeme pracovat s učebnicí Občanský a společenskovědní základ od nakladatelství Computer Media, kterou studenti dostanou zapůjčenou od školy na začátku školního roku. Nyní představím úvod do praxe. Úvod do praxe je předmět, který se učí pouze v prvním ročníku. Jednou týdně je vždy jednohodinovka, kde se probírá teorie
a další týden je tříhodinovka, kde se studenti chodí na exkurze. Obsahem předmětu je úvod do odborných předmětů, jako je knihkupectví a nakladatelství. Učíme se také základy knihovnictví, říkáme si něco o archivech a také například o tiskařství. Součástí výuky jsou již zmíněné exkurze, chodíme do knihkupectví, knihoven, archívů, tiskáren či redakcí časopisů umístěných v Praze. Cílem předmětu je připravit studenty na odborné praxe, seznámit je s knižním světem. Pro výuku je potřeba mít sešit, já doporučuji opět velký a linkovaný. Učebnici nemáme, ale často pracujeme například s různými články z novin nebo časopisů, pracujeme také s videí nebo s pracovními listy. Mé jméno je Jan Hofmann, na střední škole vyučuji matematiku, základy přírodních věd a zeměpis a rád bych vám touto formou alespoň stručně nastínil, o co v těchto třech předmětech jde a běží. Takže matematika samozřejmě je klasickým školským předmětem. I u nás ji máme od 1. do 4. ročníku, ovšem v takové omezenější dotaci 2 hodiny týdně. Takže samozřejmě rozsahem na nějaký první pohled do tematického plánu školního vzdělávacího programu a podobně vidíme, že to pokrývá všechny odvětví běžného středoškolského učiva, ale pravdou je, že nejdeme do takové hloubky, respektujeme tu sníženou časovou dotaci humanitní charakter školy. Takže pokud se z té základky té matematiky trošku bojíte, tak jako se nebojíte, že by se vás tahali do nějakých úplně složitých konstrukcí. Pokud jde o základy přírodních věd, tak to je taky si myslím, určitě přehledovější, jednodušší předmět, kdy během 2 let, hodinové dotace 2 hodiny týdně, ochutnáme teda jedno pololetí s fyzikou, jedno pololetí s ekologií, jedno pololetí s chemií, jedno pololetí s biologií. Zase tak jako jdeme po takovým populárně naučným pohledu na ty věci, aby jsme si v každém ještě, dejme tomu, po odvětví těch předmětů udrželi nebo rozvinuli nějaký přehled, ale rád prostě podpořím, když si každý člověk najde nějaký daný témátko na ten referát, nějakou tu pololetní práci, který mu třeba víc sedne. Jo, snažím, jako není to, že bych vás tady honil s nějakýma příliš složitýma výpočtama, ale třeba řekněme nějakýma jednoduššíma, možná spíš takovým jako povídáním, přehledem, základním pojmostovým z těch oborů. No a pokud jde o zeměpis, tak tam je to na jeden ročník, 2 hodiny týdně pouze v prváku, zase takový rychlejší přehled Česká republika, Evropa, svět, zhruba tak na třetiny ten první ročník rozdělujeme podle těchto témat. Cílem samozřejmě je zopakovat, prohloubit, upevnit nějaký přehled v těch geografických znalostech i z tohoto pohledu porozumět různým souvislostem právě směrem k tomu humanitnímu zaměření naší školy. Mé jméno je Nikola Maulehová a ve škole zastávám funkci hospodářky školy a zástupkyni paní ředitelky. Z této pozice vám v tomto krátkém videu řeknu něco málo o stravování žáků v naší škole a o školném. Co se týká školného, tak tam je více možností, jak ho platit. Základní měsíční školné činí 2200 korun. Školné lze platit také čtvrtletně, pololetně či na celý rok dopředu. Pokud platíte školné na celý rok dopředu, máte tam nárok na 5% slevu. Pokud platíte školné na půl roku dopředu, na pololetí, tak tam máte nárok na 2% slevu. Tu si můžete rovnou před zaplacením toho školného odečíst té částky a zaplatit jenom tu poměrnou část. Školné se platí vždy do 15. dne v měsíci, to znamená, že pokud budete chtít zaplatit na celý školní rok dopředu, tak musíte školné zaplatit do 15. září. To platí i pro to měsíční školné, když budete chtít platit na měsíc, tak vždy do 15. dne, to znamená na září do 15. září, na říjen do 15. října a tak podobně.
Školné se platí na účet školy, který je uveden na, nebo to číslo účtu je uvedeno na stránkách školy. Je to všechno uvedeno v rubrice pro studenty, záložce školné a jeho placení. Další věc, která by vás mohla zajímat, je školní stravování. My spolupracujeme s Menzou Fakulty tělesné výchovy a sportu, která má provoz hned vedle prostor naší školy, tudíž je to na oběd opravdu kousek. A co se týká jejich sortimentu, tak oni mají denně asi 6 hlavních jídel na nabídce, z toho některé jsou i vegetariánské, mají na výběr polévku, denně vlastně čerstvé saláty, ovoce, mají tam nápoje, čerstvé bagety, sendviče a podobně. Ta jídla si dají platit jak hotově, tak platební kartou, tak také stravenkami nebo kartou ISIC. Karta ISIC, kdo nezná, tak je to docela šikovná kartička, na kterou se dají nabíjet právě pro menzu peníze, kterými potom se vlastně ten oběd dá platit a z karty se ty peníze strhávají. Ta kartička není právě šikovná jen na to placení obědů, ale myslím si, že se hodí každému studentovi, který chodí do muzeí, na koncerty, na různá sportoviště, tak tam mohou čerpat různé slevy. No a další variantou, kam se jít občanstvit, je bistro, které máme také v budově školy. Je to bistro, které nabízí různé sendviče, bagety, tortily, paníny, ale také koláče a různé jiné sladké věci. Většina z těchto věcí je bezlepková, nabízí také teplé a studené nápoje a denně mají jednu polévku v nabídce. Děti si tohle bistro opravdu hodně chválí, chodí tam na svačiny, takže já věřím, že budete spokojení i vy. Děkuju vám za zhlédnutí tohohle videa a budeme se na vás moc těšit. Mějte se hezky, nashledanou.